Dobrý den, vítám vás při sledování dnešního videa. Dnes to bude jídlo z jednoho hrnce a budu to dělat v remosce. Bude to rýže s kuřetem. Takže do remosky si dám, propláchla jsem si 0,5 litru rýže. Takže si ji tam takhle vysypu. Osolím ji. Opepřím. Přidám do ní curry, aby měla takovou dobrou chuť. Takže tam dám takhle lžičku curry. A zaliju to vodou. A to asi tak centimetr až dva nad tu rýži. Bude se to pect současně s tím kuřetem. Může někdo namítnout, že ta rýže bude rozvařená, nebude, protože v podstatě ta remoska peče a ta rýže bude krásně hotová. Bude hezky od sebe, to nakonec potom uvidíte. Tak, takže takhle mám připravenou tu rýži. Aby se to curry dostalo všude, tak to takhle hezky promíchám. A teď si připravím to kuře. Budou to kuřecí stehna. Tady jsem si omyla ta kuřecí stehna. Připravím si na ně marinádu. A tu marinádu udělám olej. Sůl. Zase mletý pepř. A přidám tam koření na pečené kuře. To tam dám takhle dvě lžičky do té trošky. Promíchám to. A ta kuřecí stehna tím potřu. Tohle je nějaký velký, chtěla jsem kuřecí stehna a začínám mít pocit, že tohle je kachní stehno. No, nedá se nic dělat. Takže to hezky potřeme. Ta šťávička z toho kuřete se dostane do té rýže a udělá tomu takovou příjemnou chuť té rýže. Teď je naskládám do té remosky. 100% minimálně kachní, ne-li krutí stehno. Takže tam takhle poskládám. Remosku zavřu a budu to péct. Teď si očistím ruku. A péct to budu hodinu bez povšimnutí. Pak se na to podíváme a už to jenom dopečeme. Tak řeknu, co teda dál s tím. Tak zapínám remosku a hodinu si toho nebudu všímat. Tak uplynula hodina, teď se na to podíváme. Odklopím to ještě tak půl hodinky a bude to hotové. Teď si vezmu ten potěr. No to by ze mě rybáři neměli radost. Takže tu marinádu jsem si musela vzpomenout.
Ještě to takhle trochu potřu. A nechám to tam půl hodiny. Já mám ráda, když to kuře se hezky rozpadá, takže aby bylo fakticky měkké. Voda se mi téměř stákla, takže tam ještě trošičku přileju. Přiklopím a nechám půl hodiny. Tak, celkem jsem to pekla hodinu a půl, tak se na to podíváme. Kuře už je nádherně měkké. No a můžeme si nandat. Takže si sem dáme takhle stejníko. Přidáme si rýži. Vidíte, že ta rýže je krásně sypká. Není vůbec rozvařená. My to drží na té rýžici. Tam. Tak a máme oběd hotový. Takhle to vypadá. Ta rýže jde krásně od sebe. A kdo si to bude chtít udělat, tak tomu přeju dobrou chuť. Já se s vámi rozloučím. Děkuju za komentáře. Děkuju za lajky, děkuju za odběry. Nově příchozí tady vítám v té naší krásné komunitě. Děkuju taky za to, že píšete do komentářů svoje nápady, to, jak by se dalo vaření vylepšit. To se mi moc líbí. Takže mějte hezký den a uslyšíme se zase příště.